Zdarec. Já jsem Kobliho Viking. Kdo nezná, může poznávat. Takže teď se děje po celém internetu, co je to vlastně Archanděl Urinál Kačenka. Poprvé jsem to viděl. Ty vole, já jsem si myslel, že se poseru. Ty vole, já jsem taky Archanděl. Tlustoful. Jsem Archanděl Tlustoful. Vole. Taky jsem tlustej. Taky jsem Bůh, vole. Jsem Archanděl Sultolfon. Vole. Jsem Archanděl Tlustolfon. Čo? Takže já jsem se skoro normálně posral. Vole, Kačenka. To je hrozný. Kačenka rovná se, vole, subscribe. Jako nechápu. Nechápu, jako co to prdele je. Takže zdarec. Já jsem nudnej a neumím stříhat videa.